Jej! Pršej slepice s prasatama. OK. Nevím, jestli jsou tohle jenom přehánky nebo trvalý efekt, tak si říkal, že z toho udělám aspoň záznam. Oj. Malý prase jedoucí na velký slepici. A při dopadu na zem. A. Boom. Vybouchno. Wow. Tohle je teďko místo deště? Docela cool. Dobrý den, slušet ráno, vítejte u 26. epizody ze série NC Box Infinity Evolved. V poslední epizodě jsme tady pracovali o tom systému, který vidíte za mnou, který tady teda vyrábí automaticky kola. Stačí nakliknout tlačítko a ono to vyrobí příslušný kolo, který tady teda má všechny materiály tady v bednách, nebo respektive v barelech, do kterých to jezdí z tady ty vstupní bedny. Jop. A potom se to tady uvaří a ve výstupní bedně berete zrovna to, co potřebujete. Takže to tady teďkon teda jede, já jsem za to rád, už jsem to tady dokonce využil. A udělal jsem tam menší změnu. Já nevím, jestli to bylo v poslední epizodě z nějakého lagu, že mě to tam teda poslalo předtím. Já jsem to zkoušel na tady tom prvním kole. A těch kol 10 přesně, když jsem tady teda měl 1,75, ale změnil jsem to na 1. A teďkon to funguje. Předtím mě to tam posílal totiž bronzových kol 17. A teďkon jich to tam posílá 10, takže bych řekl, že tady to je ten správný čas právě na tom timeru, který je potřeba tam mít. OK, tak jo, takže tohle teda máme, to teda funguje a vyrábí to kola všechny, které já budu potřebovat. A teďkon teda, a já bych se chtěl podívat na další věc, ale předtím teda ještě bychom mohli projít tady tu továrnu, protože a já jsem teďkon teda dostavil tady ty čtyři strany a vy si můžete všimnout teda, že to tady a vypadá podobně, jsou to čtyři takový ozrcadlený místnosti, akorát teda jsem si říkal, že tady dáme trochu jiný tekoucí materiály a já jsem tady tu místnost teda, aby se to tak nějak odlišovalo od sebe, protože když tady teda budu chodit tady tím šeným průsmykem, tak aby to tady taky nabíralo nějaký barvy, já myslím, že tady ty tekoucí kapaliny fungují úplně luxusně a je tady redstone, je tady jellit keratium, je tady láva a napadlo mě ještě pyrotium, ale potom jsem si říkal, to by tady asi hodně hořelo. Takže to ne, to ne. A myslím, že to docela funguje, že to krásně teda odlišuje ty jednotlivé místnosti, jedna oranžová, modrá, červená, žlutá. A potom jsem tady ještě nahodil teda nějaký strop, aby to teda vypadalo trochu kompletně a do stropu teda nějaký jenom dekorační prvky, to je v podstatě jenom glowstone, který tam jenom tak visí, aby to vypadalo pěkně. A jinak teda to je všechno osvícený takhle na zemi. A třeba tady, když na to ukážu, to je Carpenter's Block, který v sobě má glowstone, který teda tady to ozařuje. Takže díky tomu teda tady to je ozářený a nic tady teda se nemůže spavnout. OK, tak jo. Takže to by bylo, co by tady je za pokrok. Tady ve výstavbě továrny, já to ještě ukážu takhle, jak to vypadá zvenčí, možná, že to takhle v noci nebude moc vidět. A ještě to teda budu muset zapustit do země a potom teda začneme dělat jednak další patra, nad tady to základní patro, ještě přijdu další patra. A potom co se týče tady venkovní části, tak a jo, takže tady jak jsou ty hlavní, ty čtyři průchody, ty chodby mezi jednotlivými místnostmi, tak ty teda ještě budou pokračovat takhle ven, jakoby ta cesta. A možná, že na to ještě udělám taky trochu střechy, nějaký sloupy, podpoříme to. A tady teda venku to bude víc k dalším stanovištím, které já budu chtít mít třeba tady na každých stranách. Protože já rozhodně teda plánuju tady na té straně, jak tady vychází to kreativum tady takhle z té střechy. Tak tady teda je právě tento tém pro Tamcraft. A ten já teda budu chtít a zapojit, jakoby nějak ho zefektivnit, použít ho, udělat z něj tu bránu právě do té speciální Tamcraftí dimenze. A právě k tomu teda mě tady bude krásně se napojovat tahle cesta a tady teda budu mít takovou oblast pro ten Tamcraft, kterou tady teda se už zužitkuje. Takže tady to teda ještě budou takový jakoby větve tady toho, můžu tam být různý věci, napadlo mě třeba a třeba stavební taková plocha, aby ta jedna mohla být třeba jak se krásně kryp přispomnul na střeše.
Musíme ho svítit časem. Nebo magnout točka do země. Jo, to to řeší. A tady na té straně spíš bude stavební a oblast, jak je tady ta sopka, protože tady to stěžíme, tam bude bazalt, všechen bazalt stěžíme, využijeme tady na stavby. A jsme potom přidali tady do toho tak nějaký detaily. A tady teda bych viděl, že budeme mít takový ty stroje, který vyrábějí cobblestone, stone, led a clay a všechny takovýhle materiály se tam budou takhle jakoby dávat dohromady, nějaký dřevo potom, všechno takovýhleho podobného. Na jedné straně by mohly být třeba včely a takhle bych si to teda jak představoval, ty technologické věci, a by se teda koncentrovali tady a tady ta budova teda by akorát rostla do vejšky, co by se teda týkalo tady těch místností, do kterých bych já teda dával jednotlivý zapojení. Tak, to by teda bylo, co by tady je do updateu z té budovy. A teďkon teda, my se nebudeme pouštět do další místnosti, nebudeme tady teďkon nic zapojovat, a to si nechám na příště určitě. Ale na co se podíváme? Pohled zblízka, oje, na co se podíváme? Podíváme se na quarry, jop. A tam se podíváme tady přes port, jo, protože to mám doma. Respektive doma. Já jsem doma v tamtý továrně, ale jsem chodím přes port. Jop. A nebo přes spawn. Podle toho, kde je blíž. Tak, a co bych se teda chtěl podívat? Obsah tady česky. To je přesně ono. Jak já jsem si tady teda vytyčoval další cíl, který bych chtěl udělat. Tady to už je udělaný, to můžeme smáznout, to je paráda. Autogear, výroba, to tam je. Lepší miner. Tady to je ten lepší miner, všichni poznáváme. A tady to je ten lepší miner. Jo, vypadá to dost zajímavě, že jo. Možná, že kdybych neprozradil, co to je, tak by to asi možná nebylo úplně tak 100% jasný. Že to vypadá jako, tohle je recept do MFU z účka, ne? Tohle je recept na laser, ne? Tady to vypadá jak teleposer, ok, možná z dálky. tady to už jsem taky někde viděl, jo, tohle vypadá zajímavě. Ok, možná, že by to asi hned na první pohled nebylo jasný. A tady to teda bude lepší kopací systém, který teda doufám, že mě ještě vydrží. Ještě to nebude ten finální kopací systém. Oje, jsou to ví přes noc, jo. Ale určitě teda tady ten systém budu chtít taky chvíli využívat a snad s ním vykopeme teda hromadu věcí. A co tady to je? Tak to je teda hromada součástek, který dáme dohromady. Tak, s čím začneme? Asi s tím, co jsem tak nějak naznačil, že vím, co je. To já mám u sebe nějak hodně glowstone. Možná, že bychom mohli tady něco vyhodit. OK, pořád mám hodně u sebe hodně materiálu. OK. Takže bychom toho tady mohli vyhodit trochu víc, tak jo. Ok, velký bordel v inventáři, snad se to krásně sníží, jakmile tady něco vyrobíme. Ok, tak jo, první věc. MFS, oh yeah, just too much. Je to tam. Tak, to je první materiál. Popravdě já bych mohl vytáhnout tohle, protože to je teda začátek tady tý quarry. A tady to přichází do toho receptu sem. To je ono. Tak jo. Druhá součástka. Joink. Perfektní. Laser drill precharger. Oje. Tohle patří sem. Oje, už to pomalu vlastně začíná dosedat, tyjo, všechno do toho receptu. Ok, tak jo. Další část. A fiber, 4 circuity a tady ty je lepší, advanced. Máme teleporter, ok, a máme další achievement. Byl teleporter, intradimensional warp, wow, ok. A ten sem nepatří, protože to je jenom komponent do dalšího komponentu, který použijeme k tomu, aby jsme něco konečně vyrobili. A tady to teda vytvoří takhle. Tesseract frame, oh yeah. A ten budeme muset naplnit, pokud se nepletu. Jop, oh yeah, je plnej, výborný, tak jo. Tak my jsme teda měli další komponent, to už je komponent, výborně, popravdě já mám ještě ty dva další u sebe. Ok, takže nám zbývá už jenom ten poslední.
A ten... Asi začneme tady tím receptem. Jop, to je ono. Asi to nejvíc časově náročný, protože když člověk teda nemá growth akcelerátory, tak tady to je teda celkem otrava vyrábět. Protože na to je teda potřeba pyrocertus quartz, a ten teda se je potřeba ponořit do vody. A díky teda... A kdo mě počul? Díky Tulákovi teda já mám jeden tady ten. A já mu říkal teda, že se nespavnuju, ale mám takový pocit. A bylo mě to takový divný to nechat plavat jenom v tým vodě, i když na tom sídu samotným teda bylo napsané, že se nedospavne. Si tady hodil teda i ten filtr a teď mě to teda vysos, jak to bylo hotový. Ok, tak jo. Takže to bychom měli inscriber. Tak, teda budu potřebovat asi někam napojit. A vezme si to tuhle energii. Vypadá to, že je ok s tímhle, tak jo. A v Titan teda budu potřebovat nejdřív nějaký pressery, bych to tak viděl. Jo, tady určitě budu potřebovat nějaký pressery. Vlastně někde se ženem. No je, o tomhle meteoritu vím. Takže to bude první cíl. Ok. Krásně se prokopá do střelu. Čo zombie, jsi mrtvá. Blbý, co? Já asi taky myslím. Tak jo. Schválně si tady najdeme ten preser, který já budu potřebovat. OK. A, čestka, výborně. Engineering press, logic press, leady, skystone. Schválně si to je ten, který potřebujeme. OK, naštěstí pro mě tohle je první z těch presů, který potřebuju. Se to vyrábí výborně. Je to vyrobený výborně, to je teda... Printed Logic Circuit. Akorát, že já z tohle ještě budu potřebovat Logic Procesor. A k tomu potřebujeme silikon. Printed silikon dokonce. A ten potřebujeme ještě prohnat jině presy, takže potřebuji najít ještě jeden. Tak, tady přichází teda na řadu věc, která mi pomůže najít tady ten meteor, protože já vím, kde teda leží ten jeden. Ale ty další teda už nevím, takže budeme muset nějak najít. Wow, ok. A tady ten kompas mě v tom pomůže. Jo, on se nemůže rozhodnout, já jsem asi moc blízko tomu jednou. Ok, poletíme takhle sem. Vážně ten kompas, ty vůbec neví. Jo, ok. Letíme sem, výborně, ok. Teď se chytnu, teď. Míří jenom ke dnu. Nebo to tak aspoň vypadá. Ok. Zatím dobrý, a to je ono. Aha. Máme to. A pravděpodobně to je vykopaný, protože to je točka. Jep. Jep. To je vykopaný, ok. Třeba najít další. Oho, kompas něco našel, to je. Tohle asi bude v podzemí. Já se to asi prokopnu. Ok. Na 45. úrovni jsem našel tady ten šutrák. Tady přichází ta otravná činnost. Počkat. Ok, tady přichází ta otravná činnost. Se s ním tady prokopat. Naštěstí na to mám úplně nový zbrusu, nový kladivo, je. Enderový, haha. Tak jo, čestu mám najít to. Jsem to tady trochu prokopal. Schválně, co je v ní. OK. Logic Press. Ten už mám. OK, další meteor. Tak jo, čestá číslo 3. Engineering Press, ten už mám. Logic Press, ten už mám. Tak na schvál. Tak jo, česta číslo 4. To je ono. Silicon Press, to je přesně to, co jsem hledal. A když jsme tady, tak vezmeme Calculation Press a mám všechny 4. Výborně. Tak jo, druhý komponent. Přesně to, co jsem chtěl vidět. Tak. K Titanu teda už akorát budeme potřebovat jeden redstone přidat. To je ono. Tak, Logic Press. Teda, Logic procesor. Tak, a z tady toho teda, já můžu udělat teda komponent, který můžeme dát do komponentu, který se stane komponentem k tomu, abych vyrobil to, co chci. Což je teda computer, který mě pomůže vytvořit tady to nahoru. Computer. Mining well. Diamond. Co to zlatý kolo?
Jsou to zlatý kola? Mining drill? Dense iron plate, aha. To je obič tohle. Tak jo, už mám ty dencovaný. O je, to je ono. Mining well, tak. A s tím já můžu udělat Ender Quarry. Oh yeah. Tak jo. Čas vyhodit tady z inventáře některé věci. OK, tohle taky můžem. OK, tohle taky můžem. OK, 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 OK. Tak. Aby si neřekl, jak tady to zatím naplácnu tady někam na zeď. Výborný. Tak jo. Tak dobrá, takže tohle je lepší miner. Neboli známý jako quarry, celkem docela dost známý. Tak. A ještě k tomu tady teda mám pár dalších věcí, které já budu teda chtít využívat. A pár z nich jsou teda upgrady, které se dají tady na to připevnit. A první z nich, které já teda asi budu chtít dělat, tak je tohle. Což je World Hall Upgrade. A protože tady takový teda normálně vyměňuje ty materiály za hlínu. Pokud to ale upgradeuje tady tím, tak to bude vykopávat jako v obyčejná quarry. A bude nechávat tu díru ve světě. A vzhledem k tomu, že tady s tím budeme těžit v Deep Darku, tak já myslím, že budu chtít vidět tu díru, protože potom, jak máte ty zdi, jak potom tam člověk ještě vyškráble pár dalších materiálů, když mu něco schází, jak tam zaletí. Znáte to. OK, každopádně, druhý upgrade, tak je Speed jednička upgrade. A tady z toho se myslím, že dá potom udělat ještě dvojka. Jo, tady z toho se dá udělat dvojka. A to jí teda víc energie. A tady na to. Tady to bylo celkem sranda získat ty enchanty, protože a tady to ještě v pohodě. Tady to chtělo jenom diamantový krumpáč s efficiency jedničkou. Ale tenhle upgrade, Silk Touch upgrade, tak chce zlatý pickaxe se Silk Touchem jedničkou. A to bylo neskutečný moření, tyjo, tady to získat, protože já jsem enchantoval knihy, byli jsme v dungeon světě, jo, tam jsme nabrali celkem dost knih, takže pohoda. Ale já jsem jich asi dva taky oenchantoval a zjistil jsem, že mi to nahází hromadu jiných enchantů. Tak jsem si říkal, že uděláme trochu lepší enchanter. Yep. A to teda vedlo tady k tomu osmotic enchantru. Ukážu tady v knížce, kde je. A on je přímo tady. Tady to kolem toho to jsou enchanty, které se potom dají v tom použít. A to je celkem jednoduchý na výrobu pro mě, takže jsem ho vyrobil. A tady do toho se už akorát dá věc, která se enchantuje, a tady se vezme vantka z mý super nabíječky, která má všechny aspekty. A můžete tady cokoliv oenchantovat, třeba golden bag? Nope, golden bag ne. Sleeping bag? O, sleeping bag se dá oenchantovat, hustý. Protože se používá jako část armoru, když ho navlíknete v noci na sebe, jo. Ale kromě toho teda, taky se tady dá oenchantovat věci třeba typu tadyto armor, což jsem taky udělal. A nahodil jsem teda na to Protection 4, Aqua Affinity, Respiration a všechny takové ty pěkné enchanty. A jeden z nich je celkem dobrý, tady ten Pounce 5 na kalhotách. Protože co tady to dělá? A ono to je taky tady v knižce popsaný, tady to je Pounce. A tak tady ten enchant a se dá na legíny, na kalhoty. A když zaútočíte na někoho, a pokud jste ve vzduchu, jako že se nohama nedotýkáte země, tak tady ten enchant vám dává větší damage. A když říkám, že vám dává větší damage, tak je to celkem masakr, protože já když se vytáhnu svůj luk, který zhruba dává dobrý damage do Witherbossu, ale a s tady tím enchantem vím je tři hlavy, dobrý, a ještě budu potřebovat Soul Sand. Tak jo, mám Soul Sand, my jsme si to tady teda předvedli. Jedna, dva, tři hlavy. Máme Vitra, klasika, 150 životů. Tady ten luk by ho asi dokázal stáhnout tak na čtvrtinu. Ale s tím enchantem, co mám na kalhotách, tak ho dokážu sundat na jednu ránu. Takže neskutečný masakr tady ten pomc zpětka. To mě úplně neuvěřitelně dává tady tomu luku neuvěřitelnou sílu. Takže Teď se celkem cítím nabušený, takže pojďme na bosse nějaký. Ale předtím zapojíme quarry samozřejmě. Tak jo, zpátky ke quarry. Takže kde jsem to tady skončil? U upgradeu. Takže tady ten
mám další dva upgradey, jeden celk tečovej, místo toho, aby tady to kopal cobblestone a takové věci, kope to stone a orečka ve svých původních formách a potom speed upgrade jednička. A tady ty tři upgradey, a když já je podržím v ruce, oni mi napíšou, kolik má je multiplier. Co to znamená je, že když tady to bude kopat, tak to bude jíst o trochu víc energie. A konkrétně tady ten systém bude jíst 150% energie místo 100%. Že to bude o trochu víc jíst energie, ale já myslím, že se to celkem vyplatí, protože takhle to teda bude kopat ty materiály typu diamanty, emeraldy, takové věci, všechny minerály, přes koul a všechno takovýhleho, tak právě to bude kopat v té oroformě a já si to potom budu moct rozkopnout krumpáčem nebo kladivem, který bude mít fortune. Takže to jsou základní věci pro tady tu quarry. A teďkon teda já budu chtít ještě pár dalších věcí. Jedna z nich je teda, jak to budeme pohánět. A to tady má dvě resonated energy celky a nějaký energy flux duct. A to bude, co by se týkalo energie, tady zahodíme to srdíčko. A potom teda ještě budu chtít jednu věc. A to jsou endermarky. Ty mě teda vyznačí prostor, ve kterém se budou kopat. Ve kterém teda tady ta quarry bude kopat. Kdybych to aktivoval takhle, tak mě to řekne, a, že tady to je příliš malý, ok, tak nic. Ale tady to teda dokáže vyznačit právě ten prostor, ve kterém potom já budu kopat, takže tady to. A já už mám předělaný, protože to je úplně jednoduchý, je to akorát v tom strojice tady nahoře. Tak a teďkon teda způsob, jakým to budeme pohánět. To je tady poslední komponent, tak bude velká sranda. Já tady umřu, ale bude sranda. Protože tohle, co to je? To je generátor, který to bude pohánět. To je tady ten Netherstar generátor. 4 vytrskaly, Netherstarka, redstone, redstone, furnejska. To je ono, akorát, že ve prostřed je jedna celkem funny věc, kvůli který asi odejdeme tady z mý továrny a postavíme se někam, tyjo, tam budeme čekat, až bude server bez lagu a ideálně držet palce, tyjo, že mě to neodbouchne, protože já budu chtít udělat ještě tu středovou část a to je unstable ingot block, jo, a ten se skládá z tady těch buď nestabilních nebo stabilních ingotů, dají se použít oba, jo. Tady se použít oba, použijeme ten horší. Bude sranda, poslední věta před smrtí. Ok, ok, ok. Tak jo, hurá do toho. A já si na sobě nechám armor, kdyby mě to náhodou odpadlo a to armor bylo tak dobrý, že mě to dokáže předtím zachránit, tak aby náhodou mě to zachránilo. Takže asi tak. Jinak teda tady to všechno tady můžu nechat. Možná jeden vaječný salát na cestu si vezmu. OK. A vydáme se někam, kde nebude vajít, když to bouchne, že aby to nikdo nepoznal. To bude asi někde tady. Jop. Jop, to je ideální biom. Tak. To když tak zapadá sněhem a nikdo to nepozná. Tak. Tak schválně. Oje. Možná, že jsem si mohl vzít nějaký věci, tě, abych si zaplnil inventář. Jo. To vůbec není špatný nápad. Tak jo. Já tady umřu. OK. 9 nestabilních ingotů. Tady to klidně hodím na zem potom, to mě vůbec nezajímá. Ale tady mám 10 míst, takže se zase naskládá, potom to musíme naskládat do ty kostky. Máme na to 10 vteřin, jak mě to bouchne do obliče. Tohle bude sranda. OK. Ready. Jdeme. Co je tohle? OK. Zahoď to. 3., 4., 5., 6., 7. Oh! OK. Tak jo. GG. OK. Jsem zpět. Většinu věcí mám zpátky. Ono to tak možná vypadá, ale před chvíli byly úplně rozsekaný. A ono se to dobilo zase z toho jetplateu. A odpálilo mě to teda a tu sigilku, takže budeme muset ještě udělat jednu. Tak jo. Umři. Výborný. Tak, paráda. Máme jich pár teďko aktivovaných. To zase můžeme osvítit.
Nevšímat si creepera, on si nebude všímat mě, kecám. Ráda, tak. OK, máme dalších pár pokusů, jdeme to zkusit znova. Tak jo, jsem ready. To půjde. Posledně to před smrtí, to půjde. OK. Tak jo, to půjde. Je jich jenom devět. Jenom devět jich je. Pojďme. Oje. Zahoj tohle. Druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý. Yes, unstable ingot, oh yeah. To je ono. Tak jo, a přesně tohle je teď komponent do Netherstar generátoru. Oh yeah. Já teda vím, že tam je ještě recept přes ty zlatý nugety. Joink, takhle. A jedna z těch aktivovaných divisionsy, že jo? Nope, na obráci. Yep. Takže to měla teda semi-stable nugety a potom se tady to teda dá pospojovat do toho stabilního ingotu, a takhle je to větší sranda. Aspoň si přidám další smrt. Oje, s to vůbec nebojím. OK, tak jo. Takže to máme teda můj zdroj energie, který já tady do toho budu používat. Netherstar generátor. Jeden z vůbec nejnebezpečnějších generátorů, který je ve hře. No. Jeden reaktor je dobrý, OK. Ten je taky dost nebezpečný. Ale tady to je celkem taky docela masakr. A protože teda, pokud jste v jeho dosahu, když vyrábí energii, tak má tendenci vás velice rychle rozsekat něco problýho jako efektivnější než radioaktivní včela. Jo, má to nestabilní efekt. Každopádně, to je teda, co by se týkalo tady všeho, co jsem chtěl. A teďkon teda akorát tady naberu nějaký nedrstarky, co si mi tady povolil. Dejme tomu, že 16 bychom mohli zít. 17. Ještě jednu testovací. Tak a přesuneme se do Deep Darku. Tak jo, jsme tady. U takového toho mýho prostoru, kde už tady mám vykopaný dva čanky, jak tady vykopujeme ještě trochu. Já se možná ještě tady pozastavím trochu u tady toho, protože já jsem tady chvíli enchantoval právě kvůli tomu silktači, co jsem tady do toho potřeboval. A vzniklo z toho tohle a hromada enchantů, tyjo, a každý úplně jiný. Až styl jsem koukal, kolik tam enchantuje, tyjo, úplně některý mě úplně dostával, jako třeba Implosion, co to dělá. Kdo ví? Já ne, Wrecking, tyjo, Reading jsem tam taky viděl, Repair 2 je dobrá, tady ten je asi dobrý, Binding, tyjo, takový velice zajímavý, tyjo, názvy, absolutně mě to nic neříká. Každopádně jsem tady enchantoval hromadu knih, tak jo, to je co by do knih, tak a teď se teda vydáme, tady vykopat další chunk. Já už jsem tady to teda testoval lehce v kreativu, abych teda věděl, a jak to půjde a jak na tom teda budu. A já teda budu vykopávat nejdřív ten jeden testovací, jak říkám. A na něm teda ukážeme, jak tady to funguje. Tak. A první věc teda. Já budu chtít označit ten chunk. A tady ty markery teda, tam kde stojí, tak označuju jenom to, co je v té oblasti. A já se tady možná vytáhnu tady to, protože já jsem tady ten chunk trochu tak nějak měřil špatně, OK. Teď to srovnáme. Tady to bude teda skoro chunk. Můžete si k tomu přidat jednu šestnáctinu a bude to úplně perfektní. Kdo to chce spočítat. Ale já už jsem tak nějak tady to testoval. A vyšlo mi to, že zhruba tak jedna Netherstarka vychází energeticky jakoby na celý vykopaný chunk. Takže to, že jich mám 17, tak mám v plánu teda vykopat tady to a potom teda vykopeme ještě 6x6 offscreen, nebo 4x4 chunky offscreen, to je ono. OK, tak jo. Takže to bych mě teda měl mít označený ten chunk. A teďkon teda do toho rohu, který se spojuje s těma dalšíma stranama, tady mám teda jednu spojnici, tady mám druhou spojnici. Tak já můžu teda dát quarry, takhle k tomu. Klepnu na to, ono se to rozsvítí zeleně. Tak, můžeme odstranit asi tady ty boundary, paráda. Tak jo. Takže teďkon teda, já už jsem připravený s tím kopat, jenom akorát k tomu budu muset přivést pár věcí. Já, jedna z nich je teda prostor, do kterého to bude se vyprazňovat, to je tady ta diamantová česka, a potom teda energii.
A já to teda budu dělat tak, že to nahodíme takhle ze strany. A třeba takhle, tak vedle toho dáme generátor. A já když se podívám do toho generátoru, tak většinou teda vidím, a kolik tady to bude dělat. Tak když se na to podíváte 40 000 energie za tyk, RFX, a vyrobí to 96 mega. Jo, tak nějak se to pohybují ty čísla a zhruba těch 80 milionů by mělo být na vykopání jednoho čanku. Tak a teďko teda, a já tady mám ty dvě energy celky, dvě, protože ta jedna dokáže přijímat jenom 32 000 najednou. Tak proto tady mám dvě, protože a jakmile to, tady to do toho hodím, tak ta jedna teda nebude schopná odvádět tu energii, takže se to tady bude zasekávat a bude se to plejtovat. Tak proto mám dvě. A ta jedna teda bude outputovat do té spodní a tady to bude outputovat takhle rovnou do toho kopacího systému. A ono už si to, jo, ono už si to bere jako. Wow, ono už to kope, ok, počkej, silk touch. Tohle. Už to vykopal jednu lineu. ok, dobrý. Ten speed upgrade úplně zase tak nejdůležitější není. To si úplně divím, kde to vzalo tu energii. Ok. Jsem si úplně jistý, že tady ty jsou úplně nový ty silky. Ha? Že jich měl něco v Resonated Flux Actě? Zajímavý. OK. Tak jo, ještě makáš? To ještě maká. Jako vážně. Normálně nemaká. Tak jo, dobrý. Tak jo. Velice zajímavý, jak už máme pár line vykopaných. Dobrý, no. Tak jo. Já si stěžovat nebudu, no. Já už vím, kde to vzal tu energii. Jakmile jsem to chytnul do ruky, tak ono se to nabilo přes můj jetplate. Aha, teď je to jasný. Dobrý. Každopádně teď to přestal kopat. Konečně. Po nějakých 7-8 lineách. 9-10 možná. Dobrý, tak máme už něco vykopaný. Jo, něco tam je, nějaký zlato, výborně. Paráda, ale já jsem teda tam chtěl hodit tu Netherstarku a chtěl jsem teda možná asi do tady to rovnou hodíme do nějakého timelapsu, bych to tak viděl, protože já myslím, že tady to teda nějak extra dlouho nebude trvat, tak to porovnáme s těmi ostatními systémama. Zatím jsem kopal jeden chunk vždycky tak nějak zhruba jednu, nebo ne jednu, 6 hodin, to je ono. Pomocí želvy a pomocí teda mineru. Takže nekopat teďko, tady ten chunk? Tady ten chunk. Tady to bylo to označ. Dobrý. Tak jo. A Netherstarka vpřed. O, pryč. Doufám, že neumřu. Withering trojka. Ok. Doufám, že neumřu. Tak jo, hurá do kupání. A hotovo. OK, tak jo. Tak to byl znatelný rozdíl teda oproti těžení želvou nebo minerem, protože výsledný čas teda za jaký to teda vytěžilo tady tu jámu. A není to úplně celá jáma, protože, nebo není to celý čánk, je to celá jáma. Jáma to je celá, no. Ale není to celý čánk, je to o jednu šestnáctinu. A zhruba to bylo tak nějak 16 minut. Takže veliký rozdíl proti 6 hodinám. Takže já tady teď teda mám většinu tady toho, ty užitečný materiály. Tady lehce párkrát pročistil, protože by se ten stone teda sem nevešel.
Jakmile to budeme zapojovat teda do větší oblasti, tak já určitě tam nahodím nějaký filtr, který bude a stone vyhazovat a dirty vyhazovat a cobblestone a takové věci. A tady teda budou zůstávat jenom takové ty pěkné věci. Jako je třeba Dense Diamond Ore, nebo Diamond Ore, nebo Ferrous Ore, nebo Zlato, hoje, oh yeah, samý pěkný věci. A přesně kvůli tady tomu teda, tady to taky dělám, a samozřejmě taky Draconium Ore. Tak jo, takže tohle teda teď konilo a vypadá to, že to snědlo tak 50 mega, něco přes 54, 52, 52 mega asi. A plus 1,16 samozřejmě, takže tak nějak kolem těch 60 milionů teda je potřeba na tady tu jednu jámu, na ten jeden chunk, takže to je paráda, takže já s tady těma 16 netherstarkama ještě můžu minimálně 20 chunků vykopat, takže to je úplně superový. Takže to je jenom takový to předvedení tady ty quarry teda, co jsem tady chtěl udělat, byl to teda speed 1, musím říct, ještě jsou tam další, další speedy, tady to dole. A byl tam speed jednička, takže tady to může být ještě mnohem rychlejší, ale zase záleží na tom, kolik máte energie a pokud máte víc energie, tak samozřejmě tady to můžete mít vykopatní ještě mnohem rychlejc. Pod 10 minut úplně v pohodě. Každopádně tohle teda bude všechno pro tady tu epizodu. Máme quarry teďkon, super vykopací systém, já ho teďkon určitě tady nastavím na těch nějakých 20 chunků nebo 25, ještě si přinesu nějaký netherstarky a nechám to tady kopat. Uvidíme teda v další epizodě, kolik z toho budu mít materiálu. Protože přesně kvůli tomu to tady nastavu. Každopádně tohle bude všechno pro tady tu epizodu, děkuji, že jste se na ní podívali a naschledanou.